Ahoj, mám tady pro vás model Vodka 2 2016, je to od Alexis, má to 80 kolečka, ABEC 5, ložiska, krátký plastový ovladatelný rám, textilní pohodlná bota, upínání tkanička, přaska na suchý zip a přaska na autolak. Tento model K2 Alexis 80 je dámský, určený pro začínající bruslařky, je výborně ovladatelný díky krátkému podvozku.